Naším dnešním hostem je ředitelka Klicperova divadla. Paní ředitelko, pojďme se poohlednout na zpátek několik měsíců nebo možná i 2 roky, protože Klicperovo divadlo je po tu dobu pod novým vedením. Co nového se vám tady povedlo? Co jste příznivcům divadla přinesli v nějaké nové rovině? Tak nejvíc, co si myslím, že se povedlo, propagace divadla, protože ta byla na velice špatné úrovni. A tím, že jsme začali používat Facebook a různé další média, takže na tom Facebooku teď máme 5 000 nebo více už než 5 000 příznivců divadla, kteří denně sledují všechno, co se tady děje, a denně pan Sedláček, který tady dělá manažera propagace, tak dává opravdu všechny novinky, z každého představení se můžete podívat, co tam je. Takže já si myslím, že tohle je taková jedna z důležitých věcí pro divadlo, co se týká nějakého zájmu. A vlastně já teď hodně vnímám to, že mě oslovuje spousta lidí ke spolupráci, a je to velice příjemné a doufám, že se to i po nějak ty výsledky uvidíme v brzké době. Díky této propagaci se nám podařilo přitáhnout mnohem více lidí do divadla. Zvedla se nám návštěvnost, tržby, což vlastně souvisí všechno jedno s druhým. Paní ředitelko, letošní sezóna běží už v plném proudu. Na co byste pozvala příznivce divadla do těch následujících třeba měsíců? Co chystáte? Jaké premiéry jsou ještě před vámi? Tak zrovna tuto sobotu můžu pozvat všechny diváky na premiéru hry Torbena Betse, která se jmenuje Vincenz. Je to vlastně česká premiéra, autor je britský a v Británii tato hra má veliký úspěch. Vlastně v překladu je to Kočka v oregánu, ale vzhledem ke kočičí hře jsme nechtěli těch koček mít tady tolik, takže jsme ji nazvali Vincenz. A je to taková velice příjemná komedie pro 4 herce. Potom další premiéra hnedka následuje 17. prosince. Je to hra 4 lístek, kterou dělá David Drábek. Mělo by to být, vlastně je to na motivy 4 lístku známého, hlavně pro děti, takže by to mělo být takové rodinné představení a uvidíme, protože se teďka tak nějak vyvíjí, takže zatím nebudu nic prozrazovat. A potom do konce sezony nás čekají ještě další 3 premiéry. Hnedka v únoru je to hra od Martina McDonagha, jmenuje se Kati. Je to hra, která teďka je velice úspěšná, je to irský autor a vlastně měla premiéru v Británii, kde je teda velmi úspěšná a i se dostala teďka k nám, a vlastně současně jsme pak zjistili, že to dělají další 2 divadla, ty Katy, ale je to poslední vlastně věc, kterou Martin McDonagh napsal. A další vlastně je Úplné zatmění od Christophera Hampna a to dělá Teresa Karpianus. Takže se zase můžeme těšit na nějakou další její úspěšnou hru. A poslední zase David Drábek a vlastně to by měl být Netopír od Johana Strause, takže se máme na co těšit. S Klicperovým divadlem je samozřejmě svázán i festival. Zeptám se, možná je to předčasné, ale už teď pracujete třeba na dramaturgii, na tom, koho pozvete? Na dramaturgii už pracujeme vlastně od začátku sezony, hlavně na těch zahraničních představeních, protože tam se domlouvají hodně dopředu. Takže něco už máme, tak nějak některá divadla vytipovaná. A co se týká těch českých, tak vlastně my čekáme na nějaké premiéry, takže ty vlastně se vybírají až vlastně ke konci sezóny, abychom tady měli to nejlepší, co se u nás v českých divadlech vlastně vyrobilo.